Víte, kdo stvárnil známou filmovou postavu ruského MMA zápasníka Jurio Bojka? Byl to herec Scott Atkins. Celým jménem Scott Edward Atkins se narodil 17. června 1976 nedaleko města Birmingham. V deseti letech ho otec a starší bratr přivedli k bojovému umění judo. V té době byly jeho vzory Bruce Lee a Jean-Claude Van Damme. Scott bral judo tak vážně, že si z otcovy garáže udělal speciální tělocvičnu, takzvaný dojo, ve 13. ho okradli v autobuse, což ho ještě víc motivovalo věnovat se bojovým uměním. Ve 14. letech začal trénovat taekwondo, po několika letech se dal i na kickbox. Dnes je instruktorem kickboxu v profesionální karate asociaci. Scott ale vyzkoušel různý bojový sporty, jako je například kungfu, karate, ninjitsu a jiu-jitsu. Černý pás taekwonda získal již v 19. letech. Po skončení střední školy začal studovat herectví. Byla ale plachej a bál se vystupovat před publikem. Druhá šance na studium herectví přišla, když měl 21 let, školné na prestižní vysoké škole však bylo pro něj příliš drahý a proto musel studium ukončit. Scott Atkins si v té době myslel, že s jeho hereckou kariérou je navždy konec. V roce 2001 však získal roli ve filmu Extrémní výzva. Tam se ho všiml šéf Hongkongské kaskaderské asociace Wei Tung, a filmový expert Bay Logan. Režiséři ho postupně začali obsazovat do filmu a nabídku dostal i od Jackie Chena. V kultovním filmu Neporazitelný 2 Scott e, prorazil jako ruský MMA zápasník Yuri Bojka. Kvůli filmu přibral téměř 10 kg a vymyslel speciální kop, který nazval Guy Vrky. Během své kariéry hrál po boku hvězd jako je Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger nebo Kevin Costner. Scott Atkins většinu kaskadérských scén zvládal sám. Dublera téměř nepotřeboval. Během natáčení The Expendables si však vážně zranil koleno. Postoupil operaci a na jistý čas musel vydechat tréninky. Po léčbě se opět vrátil k bojovým scénám. Scott se udržuje ve formě díky vyvážené stravě a cvičení. Jeho jídelníček obsahuje malé porce sacharidů, hodně proteinu a zdravých tuků, jí ovoce, zeleninu, celozrné potraviny a ryby. Skutečně nejoblíbenější jídlo před tréninkem je právě proteinový shake. Trénink má rozdělený do dvou splitů. Tři dny posiluje a dva dny kombinuje kardio s bojovým uměním. Jak e, o sobě sám říká, při silových tréninzích je jako ze staré školy. Cvičí tři série po 8 až 12 opakováních a mezi jeho oblíbený cviky patří bench press, tlaky na ramena, přítahy na, na tyči a taky upažování s jednoručkami. Není fanouškem běhu ani běžeckých pásů a dává přednost basketbalu a fotbalu. Myslíte si, že se Scott Atkins časem vyrovná jménům, jako je například Bruce Lee nebo Jean-Claude Napište nám dolů do komentářů svůj odpověď. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, po případě subscribe a my se uvidíme zase u dalšího dílu Fitness Facts.